ten konec teda. Jak uděláme konec, nebo... Ježíši Kriste, ty vole. No, pojďme konec. Takže normálně řekneš, to divadlo prostě, vlastně to říkáš, že divadlo skončí. To už skončilo, že jo, divadlo už skončilo, že takhle mávneš rukou a skončí a je tma. Můžeš se to. No, mi se takový konec nelíbí prostě. Nelíbí to, na hovno. Nula experiment. Já bych chtěl, aby teďka přišel, jakože to skončilo, to bylo furt divadlo, je to divadlo pořád. A teď přijde Jan a prostě... No dobře, ale to už je tvoje věc, sorry. Já jsem se klanil, pro mě to skončilo. Tak to je to divadlo, tohle, to je nasičený? Ne. Nepozná divadlo, to je nasičený. Sorry, že jsme na divadle, nepoznají to. Dobře chápou, že tohle to taky dá, že udělá. Ne, to jsem neříkal. To už není divadlo přece, pokud jsme to ukončili. Říkal jsi takhle mávneš, je konec divadla. Byla tma, celý tleskali, ty jsi skláněl. Tak to skončilo. Tak kde začne? Já nevím, tak ty jsi chtěl něco vědět o tom autě, ne? Tak jo. No, mě by zajímalo vlastně, jestli si teďka, ještě v dnešní době, jako po těch dlouhých 32 letech, na to někdy vzpomeneš, na něco z té doby? Ne, vůbec. Možná někdy výjimečně, jo, když je doba tady jako narozenin bývalýho, tak si jako vzpomenu, jestli jako ještě žije nebo tak, ale jinak ne. Já taky mívám jako sny a v těch snech taky. Ne, nic vůbec.